Může si to rozbalit tamhle za roh. Trhej to. Jak... Ale je to škoda tadyhle to. No, tak to vyhodíme, no. Protože to hned vyhodím, ty škodo. Škoda. Co to je? To nějaká krabice. To je položku. Máš hrníčky. No, tak. To taky natáčíš. Něco teda nevím, to asi tuším. Tak co to je? To je jasný. No, Co to je? Dort. To je to, co, o čem furt tady kecáte. To je dort. a jak do toho, viď? Hele, ty jsi to nechala na mě, tak pojď to zkusit ty teď. No. Necháme tomu volný průběh. No vidíš, pojdeme. No je, tak už tam nebude sedět jenom Jarda, ale i Jirka. Tohle Jirka tady povídal, no Jarda, co dělá Jarda? No sedí asi na internetu. No a Věra říká Jirkové, co děláš ty? Koukáš jenom na televizi. No. A co s tím budeme dělat, To vej? nevím. To se zase zabalí. Vůbec se do toho leze. No to je taková poduška. Ježišmarja. Ježišmar. Mámo, to máš, nejde to máš. No já jako, já nevím, co se s tím dělá. Ty bláho, my si neumíme zapnout DVDčko, už jsme ho dlouho nepustili a teď nám přinesou tohle, jo. Ježíši, co? No. Cože? Že vysmátý. Jirka na to kouká jak... Jak Ježíši. Kdož tomu dá rozumět? Viď? Co? No, to budete rozumět, tomu rozumějí všichni, tak vy taky. Aha. Jo, Teda. to je jednoduché. No děkujem, no. No prosíme, no. To byl dar, nedar. A já jsem to tušil, protože ty si potom furt si a je třeba, abyste to měli a ono to bude levnější, když vám budu volat. Jirka koupil televizi do Novosedel a ještě, že tam přijel od tety, viď? Jo. Syn, tak nám to Takovouhle televizi jsem zprovoznil. koupil, no 9999 korun, no. Tak tu jsem koupil, máma furt koupíme menší. No tak si vybrala menší, já povám tak, hele, podívej se na to je 7000 a takhle Už to to vyjde. no. No, to je stejně velká Tak jako co? tohle. No já povám, to už tam přidám a koupíme normální pořádnou, jo.